Zmínila jste matky samoživitelky, což mě vede k otázce, jestli jsou podle vašich zjištění víc ohroženy ženy, muži, anebo jestli to je v tomto směru genderově vyvážené. Tak ta pandemie má obří genderový rozměr už třeba jenom proto, že ženy patří obecně k části populace, která vydělává méně, vykonává často práce, které jsou společensky podhodnocené, ať už se bavíme o zdravotních sestrách, o učitelkách, o lidech v sociálním sektoru, o úřednických, nižších úřednických pozicích, to jsou všechno místa, kde opravdu ty mzdy i ty platy se pohybují na velmi nízké úrovni, často třeba v domových důchodců kolem minimální mzdy. Takže ta pandemie má genderový rozměr i v tom, že ukázala, jak podreprezentované jsou ty lépe placené pozice za děska žen. A třeba v otázce duševního zdraví mnohem víc ta pandemie udeřila na ženy, protože se jim zbíhá vlastně to osobní a to pracovní. Ženy jsou ty, které se doma starají o, o ty děti, které jsou na distanční výuce, které vaří, řeší nějakou logistiku nákupu a ještě u toho často mají home office. Takže to Procentě ta pandemie má genderový rozměr. A jak jste říkala, třeba, že ti horníci říkali, no, u nás to ještě šlo, ale co ti chudáci v tom gastru, tak myslíte, že e, ti muži, se kterými jste hovořila, si to uvědomují, že e, to, co jste teď popisovala, že opravdu ty dopady na ženy mohou být ještě výrazně drsnější? To asi záleží povaha od povahy. Tady je zrovna ty mý horníci byli extrémně solidární a zajímaví a skvělí a fakt jim děkuju, že jeden z nich ten rozhovor poskytl, ale... Jako bylo pro mě zajímavé i zjištění, třeba v oblasti toho duševního zdraví, jako nějaká třída, vyšší třední, střední třída, platová, vlastně muži, byla zasažena jako skoro nejméně a to jako ve všech těch oblastech, pochopitelně. Takže je otázka, jestli to uvědomují, to já nevím. No, možná a ta, jo. A ta, pardon, že vám do toho vstupuji, ale znamená to teda, že i co se týká nějakého duševního zdraví nebo duševní pohody, tak ta přímo souvisí s tím, jaký má člověk příjem? Jo, tak tam je naprosta souvislost, ale tak to je celkem známá věc. Už z minulosti třeba lidi v exekucích trpí mnohonásobným tlakem a stresem a inklinují mnohem víc k nějakým středně těžkým depresím, což jim pak znemožňuje nějak racionálně se rozhodovat i o těch dalších půčkách. Tady je vyložená souvislost mezi tím, že lidi jako z nižších tříd byli z hlediska nějakého duševního zdraví zasaženi mnohem víc, trpěli mnohem většíma obavama a násobně víc inklinovali k středně těžké depresi A to se jako v tom průzkumu ukazovalo takřka bez výhrady. Vlastně se nevzpomínám na žádného respondenta nebo respondentku, který by vlastně nespojoval tu svoji ekonomickou situaci s tou svou duševní takzvanou po pohodou nebo spíš nepohodou. Dávají respondenti vašeho dokumentu někomu vinu? Nebo obecně to berou tak, že zasáhla příroda? Tak um... Teďka budu muset chvilku přemýšlet, jak jsme to v těch rozhovorech vedli. Úplně takhle ne. Oni si kladou otázky, které podle mě jsou relevantní, třeba typu jak je možné, že podnik, ve kterém jsem pracoval, pracovala, zkrachoval, protože třeba nedosáhl na nějakou státní podporu a přitom jako někde platil 20 let nájem, typicky třeba hospoda nebo malá kavárna, někde platila 20 let nájem a teďka vlastně ten, kdo vlastní ten dům, jo, třeba neodpustí to nájemné, i když ví, že by to těm majitelům pomohlo. Tak to jsou takové otázky, které si ti lidi kladou, nebo jo, ale ne, že by vyloženě to někomu dávali za venu, panuje tam nějaké rozčarování a, a, představa, že by to šlo udělat líp, ale um, takhle daleko jsme úplně nedocházeli, myslím. Už jste zmínila, že jste vycházela i z třeba společností Pak Research nebo Think Tanku IDEA. Uh, ukazují ta data, včetně i toho vašeho výzkumu, nějakým jednoznačným směrem, že jsme si něčeho ve společnosti nevšimli? Hmm. Že je tady něco, co třeba až, já nechci říct díky, ale kvůli téhle krizi teď vidíme jasněji? Tak. Uh... Už jsou to asi ty věci, o kterých jsem mluvila, vlastně velký podíl lidí v té takzvané skryté chudobě, který podle těch nejnovějších dat narůstá, školem 13-14% lidí si dnes nemůže dovolit ty nečekané výdaje ve výši 10 tisíc korun, to je docela vysoké číslo. Pak jsme zase ukázali, jak, jak problematická je právě ta genderová perspektiva, to znamená, jakým způsobem je v té společnosti na ty ženy kladeno mnohem víc nějakých požadavků, i třeba z hlediska domácností, vzdělání, oblast, která je extrémně tříně rozdělená, opravdu jako záleží vlastně v podstatě na tom, z jakého prostředí vypochází jako rodič, a potom se to duplikuje pro ty děti, ale opravdu děti v regionech, které jsou postižené nekvalitním školstvím, budou propadávat tím sítem způsobem, který ještě ta společnost bude nést ty následky po další léta. Velmi tvrdé, skrytá, ta prekérní práce, zaměstnávání na nejisté smlouvy, částečné úvazky, kdo je vykonává, velké zdanění úvazků tady tohohle částečního typu to jsou všechno věci, o kterých se nějakou dobu mluví. exekuce, jo? Vůbec to, že ne existuje moratorium na dluhy nebo na nájmy, vůbec nějaká debata o nějaké nerovnosti v té společnosti. Tak o tom se už dlouhodobě mluvilo, ale teďka ta pandemie to vlastně vyjevila a tu společnost ještě jako roztrhla na dva jako větší a více si vzdálené celky.